Je 19. února 2022 a za chvíli začne další ročník oblastního kola ve Verbuňku. Něco málo řekl. Už je tak.
všechny vítám, milé rád vás tady vítám v Moravských Klínicích. Je to nádhera oproti loňskému roku, kdy tady opravdu mohlo být jenom pár vyvolených, víceméně. Takže vás všechny ještě jednou vítám cymbalovou muziku Tec v nás. Vítám všechny verbíře, kteří už se tam připravují vzadu, vehementně. Já bych vám rád popřál příjemnou zábavu, aby jsme si to všichni užili. Verbířům, aby se to všechno povedlo na 100%, aby měla odborná porota trošku zamotanou hlavu z toho. A pak vám přeji i teda příjemný košt, tu druhou část večera. Ještě bych rád tady teda zmínil tady sbírku, jak říkal Ondra, o které jsem se dozvěděl až dnes, co chystá Kyničan. Já bych za obec chtěl říct, že to jsem se rozhodl teď odpoledne, že obec vlastně tu částku, která se vybere, tak dorovná stejnou částku a zašle tu částku. Takže příjemnou zábavu. Tak, ale my jsme tady chtěli přivítat vzácný hosty, kterými jsou za Národní ústav lidové kultury paní Jarmila Teturová. Dále taky paní Věru Kovářů. A v neposlední řadě pana Joška Varmuži. Nesmím zapomenout taky na to, přivítat tady naši porotu, který jsou jmenovitě Miroslav Vymazal, předseda poroty. Zdeněk Duroň. Petr Mozár. A poslední porotce ještě pán Milichar. Všichni tyto poroci jsou zároveň členy sboru lektorů a znalců ve Buňku, takže rozhodně povolení vyjde tady v téhle oblasti. Tak a tomu, proč tady vlastně dneska jsme tady kvůli Verbuňku hlavně a nějaký krátký info o Verbuňku. Jedná se o mužský tanec skočného charakteru, je to solotanec, který je zapsán na seznamu nehmotného kulturního dědictví UNESCO. A rád bych sem pozval na pódium předsedy poroty Mirka Vymazala, aby vám řekl, co budou hodnotit, jak budou hodnotit a podobně. Hezký podvečer, dámy a pánové. Já se vyjádřím k tomu, že jsem moc rád, že vidím tahle nádherně zaplněný sál po loňském roce, kdy sice tak kola probíhala, ale bylo to naprosto smutné, protože to bylo bez diváků. Takže díky vám, že jste vyšli. Porota bude soutěžit tradičně tři věci, to je tak zpěv, hlavně pro ten tanec a samozřejmě také vzhled kroje. U toho zpěvu hodnotí intonační čistotu, zvládnutí nářečí a celkový výraz zpěvu, u tance náročnost, množství, pestrost, návaznost, urovnání těch kroků a figur, s tím, že to musí samozřejmě souviset nebo souhlasit s regionálním kolem. Zde Brněnsko se přihlásilo k regionálnímu kolu Hanáckého Slovácka. A u toho vzhledu kroje tanečníci z Brněnska vystupují v současných svátečních krojích. To je za porotu, hezkou zábavu. Z té soutěže dneska, z toho regionálního kola, tak verbíři postupují do předkola ve Strážnici. Kolik jich bude? Do předkola ve Strážnici postupují z toho této soutěže dva tanečníci. Dobře, děkuji moc. Začneme prvním pásmem verbířů, kterým se nám představí jako první Dominik Damborský, ročník 1998. Občanka a dějepis, přijel za náma z Rejhradu a mezi jeho zájmy patří folklor, tanec a cestování po vodech.
Takže dneska vám zaverbuje Edišo Heizreideranu písničkou Hněvá sa moja láska.